Vítejte. Někdy se zdá, že ty nejdivnější věci na světě, třeba úplně bizarní hranice nebo to, jak se státy najednou rozpadnou, jsou prostě dílem náhody. Ale co když nejsou? Co když je to vlastně výsledek naprosto jasného procesu, který se odehrává krok po kroku? Tak přesně na to se teď podíváme. Začneme otázkou, která zní skoro jako vtip. Jak se proboha stane, že máte kuchyň v jedné zemi a obývák v druhé? Tohle není žádná teorie, je to naprosto reálná situace a náš výchozí bod pro pochopení toho, jak mapy vlastně získávají ty svoje nejpodivnější podoby. Takže náš první případ nás zavede do jednoho malého městečka. A to nám naprosto dokonale ukáže, jak historie hezky postupně vytvořila hlavolam, se kterým se potýkají dodnes. Vítejte v Barle. Představte si tu realitu. Jdete si pro kafe a přitom jen tak mimochodem překročíte mezinárodní hranici. Děti si hrají na školním hřišti, které je rozdělené mezi dva státy. Tady hranice není jen nějaká čára na mapě, víte? Je to fyzická součást života, vyznačená jednoduchými bílými křížky, které protínají životy lidí, zdánlivě naprosto náhodně. A tady se dostáváme k jádru věci. Je fascinující, jak se staletí trvající proces dá rozdělit na 3 úplně jasné kroky. Takže za prvé, máme tu středověký chaos. Místní páni si přehazovali pozemky jako karty. Za druhé, tyhle obchody vytvořily naprosto šílenou síť enkláv. A nakonec ten klíčový krok. Vznik moderního státu Belgie. Tenhle politický akt vlastně vzal tyhle prastaré chaotické dohody a prostě je zmrazil v čase. Proměnil je v oficiální, i když naprosto absurdní státní hranici. 3 jednoduché kroky k dokonalému zmatku. Dobře, od malého města se teď posuneme k něčemu mnohem většímu, k rozpadu celého národa. A uvidíme, že ten stejný princip krok za krokem funguje i při kolapsu celého státu. Tahle časová osa je vlastně dokonalá ukázka dominového efektu. Všechno to začíná jedinou událostí, smrtí Tita. To byl ten silný vůdce, který tu zemi držel pohromadě silou své osobnosti. A jakmile zmizel, začaly působit síly politické a etnické gravitace. Každý další krok od oslabení centrální vlády po vyhlášení nezávislosti logicky navazoval na ten předchozí a vedl k nevyhnutelné tragédii. A v tom je ten klíč. Jediný národ se sérií naprosto předvídatelných kroků proměnil v 7 samostatných útvarů na mapě. Nebyla to žádná náhoda, byl to proces, logický výsledek posloupnosti událostí. A nakonec se podíváme na případ, kde analýza krok za krokem neslouží k tomu, aby něco vytvořila, ale naopak, aby definitivně dokázala, proč něco vytvořit prostě nejde. Ten sen je samozřejmě velkolepý, spojit 2 hlavní ostrovy Nového Zélandu. Jednoduchá cesta, žádné trajekty. Ale realita, která se odhaluje krok za krokem při každé nové analýze, je naprosto brutální. Nejde jen o vodu. Jak říkají experti, je to spíš geologický záchvat vzteku. Místo, kde příroda shromáždila snad všechny svoje nejhorší zbraně. Tenhle citát z jedné z analýz to vystihuje naprosto dokonale. Tohle není jen stavební projekt. Byl by to boj s planetou na místě, kde planeta prostě vždycky vyhraje. Každá jednotlivá část toho problému je sama o sobě gigantická překážka. A každý z těchto bodů je vlastně další krok v analýze, který inženýři znovu a znovu přivádějí ke stejnému závěru. Tady nejde o to, že by neměli dost odvahy nebo technologie. Jde o to, že když sečtete všechny ty kroky, zemětřesení, vítr, proudy, podloží, náklady, výsledek je pokaždé stejný. Ten projekt je zkrátka nerealizovatelný. Takže co si z těchto příběhů o rozdělených městech, zhroucených národech a nemožných projektech vlastně odnést? Tím ústředním tématem je, že mapa světa není žádný hotový produkt. Je to spíš jen momentka v probíhajícím filmu. Je to proces, který se odehrává neustále, jeden krok za druhým. A každá událost, každá smlouva, každé zemětřesení může překreslit ty čáry, které tak často považujeme za neměnné. A to nás přivádí k poslední myšlence. Když se začneme dívat na svět kolem sebe s tímhle vědomím, které procesy, co se dnes zdají malé nebo bezvýznamné, jsou ve skutečnosti prvními kroky k velkým změnám na mapě budoucnosti.